Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou prázdným čtvercem a pustíme se do druhého cvičení. Když se dívám na toto cvičení, přijde mi, že jedno z cvičení na předcházející stránce bylo vlastně podobné. Že byste to zvládli samostatně? Hm. Tak, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vyřešit, potom se vraťte. Porovnáme řešení a ještě, ano, uděláme interaktivní cvičení. Tak přerušit video a dejte se do práce, držím vám palce. Děkuji, takže jste si nejdříve přečetli zadání. Říkej, přečti a vyber. Co se děje na tomto obrázku? Co tam dělá solí? Které slovo odpovídá tomu obrázku? Přečetli jste. Mele, supí, solí. Vybrali jste solí. Tady je kopřiva, někdo na ní sahal a popálil se. Toto pálí. Hledáme slovo pálí. Pálí. Půlí láme. Pálí. Zkontrolujeme. Svítíme zeleně. Takže tady jste vybrali slovo solí a tady pálí. Máte to také tak? Výborně. Gratulace a ještě interaktivní cvičení. Nožem tady ten chléb. Půlí. Rozdělte na slabiky. Půlí a teď pěkně po písmenkách a uslyším, jestli říkáte krátké třeba i nebo i. Tak jdeme na to. Uh -huh. A teďka pořádně. Jasně. U. Dál. I. Složili jsme slovo půlí. Jdeme dál. Co dělá? Mhm. Rozdělte na slabiky. Tak, a pěkně po písmenkách. Další? Počkej, zase tak moc nespěchej. Teď? Fajn. Společně jsme složili slovo mele. Co dělá to, kuře? Hmm, slyšíte, tam jsou nějaká dlouhá písmenka, takže abych to slyšel. Na slabiky a po písmenech. A pomalu, abych to tam stačil dávat. Dál? Jste říkali i. Jo, i někdo, pardon. Hmm, slyším dlouhé. Složili jsme slovo pípa. Tak ještě? Tak ještě. Jedno. Co dělá? Na slabiky? Nebo někdo už to dokáže hnedka, jo? Písmenka, dobře. Poslouchám. Aha, dlouhé, slyším to lepí. Složili jsme slovo lepí. Tak já si myslím, že jsme velice důkladně probrali druhé cvičení a vám se skvěle dařilo.